Dobré odpoledne, já vás vítám na dnešní prezentaci, která se týká prevence dekubitů v domácím prostředí. Zkráceně trošičku teorie na začátek: dekubitus neboli proleženina, otlačenina, tlakový vřet a nebo také prosezenina, protože pacienti, kteří jsou na vozíčku upoutaní dlouhodobě, mohou mít prosezeniny. Místa vzniku dekubitů hlavně na predilekčních místech, ale také na sliznicích, pod pomůckami. Predileční místa podle obrázku asi si nemusíme opakovat, je to hlátka ze zdravotnické školy, ale pro zopakování zde máme aspoň obrázky. Je nutné si uvědomit, že proleženiny nebo prostě prosezeniny můžou vzniknout, i když pacient je v polosedě, když sedí v křesle, když má natažené nohy třeba na konferenční stolek nebo na nějakou židličku. Predileční místa u vozíčkářů, tam je to veliký problém. O vozíčkářích se budeme bavit na konci této prezentace. Mezi ty predileční místa patří například lopatky, patří kosti kyčelní, patří sedací kosti, podkolenní jamky, všude tam, kde se vlastně to tělo vozíčkáře dotýká vozíčku. Pod pomůckami mohou vzniknout dekubity třeba pod špatně padnoucí protézou, ať je to zubní protéza, nebo je to protéza, když pacient má amputovanou například dolní končetinu a ta protéza ho tlačí, tam může vzniknout dekubitus, můžou vzniknout pod pegem, můžou pod tracheostomickou kanylou nebo i pod sádrovým obvazem. Co se týče prevence dekubitů, můžeme ji zahrnout do několika oblastí. Za prvé je to polohování. Polohování, pravidelná změna polohy na lůžku. Nezapomínáme, jak už jsem řekla, na klienty, kteří převážnou část dne tráví v křesle nebo na vozíku. Používáme polohovací pomůcky. Pokud nemáme polohovací pomůcky, a mnohdy tomu tak je, stačí nám třeba deky různé, polštáře, stočené ručníky. Pravidlem pro polohování je, že nesmíme polohovat na místa, kde již vznikl dekubitus. Pokud to jenom lze, je nutné včasně rehabilitovat pacienta a pomoct mu vstávat z lůžka. Zde máme názorné příklady, jak můžeme využít vlastně domácích pomůcek pro polohování. Vidíte polštář, který je vložený pod dolní končetiny, nebo stočená deka, která je vlastně za zády pacienta. Není to žádná věda, dokážeme si poradit. Dalším bodem, kdy se budeme bavit o prevenci dekubitu, je péče o pokožku. Je důležitá pravidelná a šetrná hygiena. Šetrná tak, že musíme používat mycí prostředky s daným pH, aby vlastně nedráždily a nedráždily pokožku a aby vlastně nedošlo k sejmutí ochranné bariéry. Je důležité také kontrola pod ponožkami. Víme často, že pacienti mívají teplé ponožky, aby jim nebylo zima od nohou, ale ty ponožky se nečasto sundají a pod nimi můžou velice rychle vzniknout dekubity na patách. Proto je důležité aspoň jednou denně ty ponožky sejmout a zkontrolovat paty. Dále je nutné používat ochrannou kosmetiku na pokožku, hlavně v místech, kde vlastně může dojít nějakému kontaktu s tekutinami. Když je třeba například pacient inkontinentní, je nutné ihned tu pokožku ošetřit a použít nějakou ochrannou kosmetiku, která nám udělá bariérovou vrstvu na té pokožce. Dalším takovým bodem, kdy vlastně se bavíme o vlastně prevenci dekubitů, je používání vhodných lůžek.
Vím, že spousta pacientů v domácí péči má svá lůžka doma, někteří spí na gauči, někteří pacienti nebo někteří klienti mají speciální polohovací lůžka zapůjčená nebo nějakým způsobem získaná. Ty jsou samozřejmě nejlepší, ale musíme vycházet z toho prostředí, v kterém pacient nebo klient žije. Důležité je, aby bylo lůžko vhodné, dokonale upravené s vhodnou madrací a pozor na nevhodné předměty v lůžku. Já jsem dala zde takový ilustrační snímek, jak může vypadat lůžko našeho klienta nebo pacienta, kteří vlastně tráví 24 hodin v lůžku, jsou ještě nějakým způsobem schopní, takže čtou knížky, používají tablety, používají mobilní telefony, mají tam nabíječky v tom lůžku, teď ještě jedí v lůžku, takže si tam nadrobí, občas je tam kus rohlíku a někdy je tam i láhev s pitím. Takže pozor na to, to jsou všechno předměty, které jsou nebezpečné pro vznik vlastně dekubitů. Dále je to používání preventivního krytí. Jsou to ta různá srdíčka, ochrany pád. Vlastně je vhodné, nebo dají se toto profylaktické krytí se dá předepsat vlastně na preskripci, kdy vlastně můžete vylipovat vlastně sakra nebo paty pacientům. To profylaktické krytí není 100%, jo? Je nutné stejně i toho pacienta polohovat. Jo? Neznamená to, že když nalepíme srdíčko na sakrum nebo vylepíme paty, takže s tím pacientem už nemusíme nic dělat. Dalším bodem je vhodná výživa. Pokud možno, bylo by dobré provést nutriční screening pacienta, zjistit stav výživy. Pacienti jsou často dehydratovaní, nemají vyváženou stravu, chybí jim bílkoviny, vitamíny, stopové prvky. Proto je nutné, abychom, pokud je to potřeba, doplňovali stravu sittingem. Samozřejmě, že vlastně tuto problematiku musíme prokonzultovat s lékařem a lékař může pak vlastně preskribovat různý sipping. To jsou různý nutridrinky a dibeny a prostě různé tyto nápoje. Teď bych se chtěla zaměřit vlastně na problematiku prosezenin, protože pacientů s onemocněním mozku a míchy je velice dost a problematika prosezenin je hodně ožehavá. Musíme si uvědomit, že klienti s onemocněním mozku a míchy mají nejen ztrátu hybnosti, ale i ztrátu čití, kdy necítí tlak, necítí bolest, teplo, vlhko, necítí ani, neví ani, jakou mají polohu končetin. Rizikové faktory, které jsou vlastně, které jsou důležité pro vznik prosezenin, jsou stejné jako u dekubitů, takže k těm už se nebudeme vracet, ale měli bychom si uvědomit, že prosezeniny vlastně můžou vznikat z různých rizikových situací, kdy ten pacient sedí dlouhodobě, se trvává na vozíku, on v podstatě je celý den na vozíku. Pokud je ten vozík úzký a ten pacient třeba trpí nadváhou, tak může mít otlačeniny nebo prosezeniny vlastně od postranic toho vozíku. Když se mu nohy opírají vlastně o vozík, tak vlastně o ty rámy toho vozíku, tak tam mohou také vznikat různé otlaky, proto je nutné ten rám vozíku třeba nějakým způsobem vypolstrovat. Existují takový ty instalatéři, mají na trubky takový ty molitanový chrániče, tak je dobré vlastně ten rám vozíku také tak zabezpečit. Je důležité, aby měli pohodlnou zádovou opěrku, aby ten pacient nebo ten klient seděl rovně v tom vozíku, protože oni, jak jsou třeba levostranně nebo pravostranně vlastně ochrnutí, tak různě nám přepadávají na jednu stranu a vlastně vlivem gravitace a vlivem té tíhy prostě přepadávají na jednu stranu a pak zase na tom místě můžou vzniknout různé otlaky.
Je důležité, aby na vozíku měli kvalitní antidekubitní sedák, protože vlastně ty dekubity vznikají nejčastěji na té sedací části a vlastně každý vznik toho dekubitu toho pacienta ohrožuje s tím, že prostě vznikne nějaká sepse, ten pacient bude muset jít do nemocnice, bude muset třeba podstoupit nějaký chirurgický zákrok. Je důležité, abychom vlastně k prevenci dekubitu vzali i rodinu, aby rodina s náma spolupracovala. Měli bychom edukovat jak toho klienta nebo toho pacienta, tak i rodinu nebo pečující osoby. Neměli bychom je kritizovat, oni jsou laici, nevědí, neumí si nikdy poradit, o toho jsme tam my, abychom jim poradili a vlastně naučili je nějaké fígle, nějaké postupy, jak s pacientem nebo s klientem pracovat. Měli bychom jim nabídnout pomoc. Říct jim, že existují půjčovny pomůcek, ať už jsou to polohovací lůžka, různé nafukovací madrace antidekubitní, různé pomůcky vlastně na manipulaci s tím pacientem. Že existují příspěvky na péči, existují webové portály, například Dekubity EU, Zahujíme.cz a odkázat vlastně rodiny nebo ty pečující i na tyto stránky, kde se mohou dozvědět spoustu informací, na které by se třeba i báli zeptat nebo se styděli zeptat. Jo, jsou to webové stránky, kde vlastně laickým jazykem je pečujícím doporučeno, co mají dělat. Závěrem bych chtěla říct, že je nutná spolupráce mezi vámi, jako sestrami z přímé péče, tak rodinou a klienty. Jinak, pokud ta spolupráce nebude fungovat a bude zaměřená jenom jedním směrem, tak nemůžeme předejít nebo nemůžeme spolupracovat a nemůžeme dosáhnout svého vytyčeného cíle, kdy vlastně jde nám o to, aby ten pacient neměl dekubity a pokud již má, tak aby nevznikaly další. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hodně sil do další péče.